looking at a chance to make a break. But it's time to shift it and he said, nix, nix, I wanna stick around a while. Yo, dobrý skurvenej dámy a pánové, dobrý skurvenej vám všem. Tohle, dneska to bude katastrofa radovaná, já ti to říkám, hej. Já to nevypiju, to je fakt velký. Zkus to. Ale buď to tohle, anebo ti do toho nahoním. Tak jako tak budeš pít. Čumek, jsem studený. Já kam ti mám šáhnu? Na pendíka. No kde to pocítíš nejvíc? Na holý břicho. Počkej, cítíš to? No. Počkej, to má být studit, anebo zrušovat? Moto pro dnešní, no pro tenhle víkend zní... Ne, teď jsem ho zapomněl. Jik. Jo. Čumte na to, ty vole. Až úplně vzadu, hej. Až úplně vzadu. Nešáj to, tam mám masku, ty kokot. Ti nevěřím. Já ti nevěřím! Já, prosím tě, tohle bych ti v životě neudělal. Jo, no. Víš proč? Ne, dobrý, okej. Okay. Já totiž už začínám mít toho Jagra vzadu. Jo, už tam je trošku deka. Už tam je trošku deka, já ty vole, já jsem se ještě furt nedostal k tý holičce, ty kokody. Mám účes na levskýho povstalce, Luxury Lady, ty víš, že to je nejlepší účes a nebudeme se o tom hádat. Elfský postalec, 10 z 10, vole. Bože můj, já nechci vědět, s čím přijde. Lukáš jej, taky přeju všechno nejlepší, jej. Díky za ten devátý mě... Kámo. Mimochodem, čete, tadyhle to dole? To není brokovnice, ok? Tohle to není brokovnice. Čede, já to pustím. Já to pustím. Ty vole, ale to ne. Prosím, nenahlašujte tadyhle ten stream, já to pustím. Tohle je jedno z nejlepších, co jsem kdy do píči viděl. Tohle je strop. Připravte se, jo, připravte XDčka, tohle vás zničí. Oh, ty píčo, bože můj. kurva, moment. Monitor, jo, můžeme tam nahodit. Tak. OK, dobře. We are Radovan. Připravte se. Es spricht der Führer. Tak je to. Pochoduš. Šurán. Taky přeju všenej a kolik ti vůbec je? Bombermane, díky za 50 korun, taky přeju všenej a kolik ti vůbec je? Neříkej. Musíš jim, hej, Radované, musíš jim říct falešnej věk jako Luxury Lady. Řekni, že tě je... Jsem ospalý. Musíš lhát, že tě je míň, řekni, že tě je 15. 15 mi ale není. Tak 18. 12. Je mi 12. Ano. Byli jste posledně u Vesny. O, Vesnu jsme rozmrdali. Ta byla jasná.
No, namícháme kočku, já nevím, ale co na to je potřeba, to je jedno, vlaštovičník se vždycky hodí. Jakou žlutou potřebujeme? Ty vole, kde je? Já nevím, vole. Však jsem ho kraftil, že jo? Že jsem ho kraftil, čede. Počkat, on spadnul na zem, protože máme plný inventář. Trochu vtipu na začátek. A, připrav se, připravte se na haha. Počkej, ptá se kněz papeže. Vaše svatosti, jak se díváte na homosexualitu a pedofíly? A papež odpoví, jedině ve Full HD. Máš dneska narozky, můžeš všechno, takže mě můžeš mlátit? Já tě vždycky mlátím. Ha, to určitě, vole. Tak tuhle masku si pak nasadím já. Tam s vtipem, jaká je oblíbená píseň židů v koncentráku, pec nám spadla. Co to všechno pamatuju, vím předem. Vím kam běžím ještě předtím, než tam běžím. Vítej. Jaký krásně rudej v obličeji, to je prostě, takhle má vypadat ideální muž, vole. Tohle jsou standardy nastavený dnešní dobou, to jsou sračky, vole, tohle. Tady prostě se podíváš do té tváře a vidíš, že tohle je člověk, co má něco za sebou. Víš, jaká je průměrná rychlost žida, výška komínu krát síla větru. Ty vole, to je já mám, čete, proč mám takový pocit, čete, jako musíme si promluvit na rovinu, okej, okay? Proč mám takový pocit, že během tady z těch pátečních streamů prostě 50% z vás donatuje jenom kvůli tomu, aby jsme se ožrali a zbylých 50% donatuje kvůli tomu, aby mohli hodit nějaký ofenzivní vtipy. A vidíš to? Koukej. Čemu mám v posteli? Velebný pán a nechá svého sexuálního otroka spát na koberci, ty vole. Taková kamenná podlaha prostě a on ani ty vole ho nedá tady k tomu teplíčku. Srál se prostě, to je úplně moc, ty vole. Geralt, když potká Alvina. Tady ho ukradne, ty vole, creepy strejda. A Geralt na to prostě. Budu ti držet palce k hochu. Ale jakmile Triss potom chce ve druhý, nebo ne, ve třetí kapitole, aby se o něj staral, tak to hnedka Geralt. Alvin je pro mě jako vlastní syn. Prostě, nevím, ne? Garantovaný mrt, ty vole. Mák nebo ne? Už zase mám nohy odhoven. Yes! Tohle to jsem chtěl slyšet celý první stream. Už zase mám nohy odhoven. Ten dubbing, to je prostě ten národní poklad, ty pičo. Já bych tuhle hru vzal, ten, nebo ne tuhle hru, ten dubbing a dal bych to do UNESCO. Připadám ti přitažlivá? No pojď si dát tu dvojku. Pojďme najít nějaké místo, které se bude ke tvé kráse víc hodit. Třeba svinčí. Ty vole, jedna babka tam, že nemá co jíst a tato tady plejtvá mlíko. Jasně, já to je kozí mlíko. Co jsem to měla udělat? Co jsem to měla udělat? Co jsem to... Teďka možná tak z prchu. Ona tě omrdá, naleje si kozí na mlíko, teda obráce. Jak dlouho ještě? To zvládneme, čede. Full house. Abych ty dvojky vyhodil full ještě. Full house. Ty dvojky s ním ještě vyhodí. Ty vole, jestli hodí trojici, tak kurva končím. To není možný. To ty vole. Mám trojici na první hod, toto je ten rán. Tak to seš. Ale tak to neber tak jako, že jsme to savenuli, ber to tak jako, že jsme si půjčili od kamaráda, aby to vyhrajeme zpátky. Já si, ale do těch matů. Oni nám to prostě, ty maty nám dají jedno. Mám full house. Ty maty nám to prostě jednou vrátěj. No, tak si poslechneme a budeme pokračovat. Demokracie, Tomio Okamury. Usvědčíme demokracie, Tomio Okamury. To je takovej jak japonský. Ale prostě, jak to má takovej ten asijský styl zpívání. Jo, usvědčíme demokracie. Koukej, a má tam a ten obrázek, to je jak ty Usain Bolt skoro. Usvědčíme demokracie. Dobrý, asi stačí. Dobrý, stačí. Sorry, že chci vydělat cash. Máme cash, já jsem tě ho viděl na pokru. No, ale předtím jsme to všechno promrdali, ty čítre. Tady radovaný takový poctivý člověk, až mě to dojelo.
prostě tak Radovan, Radovan je tak poctivej, že taxikář řekne 130 a Radovan říká 4 kila. Ty vole, ale tak to bylo krutý, ale moc si to už nepamatuju. Můžu, pověz, jaká byla naše cesta taxíkem. Já jsem to už vyprávěl na streamu, já to nebudu vyprávět. Já už to vyprávěl. Jo. Prostě, pointa toho příběhu je, že si byl ožralý kokot a dal si mu ty vole více jak trojnásobek toho, co chtěl. Na cestu, která trvala 5 minut. Ty vole, no tak hele, udělal jsem mu radost aspoň. No, nepochybně. Ty vole, za trest oba dva kostýmy, hej. Víš, že to Sageovi jinak nevynahradíme. Jinak, ne. Oba... Já se nechci oblíkat jak šašek. Oba dva kostýmy, jinak to nepůjde. Ty jsi to vyhrál tu soutěž. Hele, hele, Sage, kurva chcem vás oba dva v oblečku. Ty jsi však nějaká domina, ty vole. Kamo. Chce má sama v obličku, ty kámo, vole. To nemůžeš odmítnout, to nemůžeš. Ale on tady má takový ten roubík do pusy, na pásek. To teda nemám, no dobře možná. Hele, takže tohle je to za tu znělku. William, 8. Hrozný! Momentík, kde mám židli? Podívejte se na to. Podívejte se na to. Jsem připravený vládnout, jsem připravený lidi nabodávat na kůly. Jsem to já, baby. Jsem to já. Počkám moment, celý takhle body shop. Mám dokonce i pásek, hej, to je docela nice. Já tam nechci jít. Počkej. Tak jo. Mám dokonce i korunku, koukejte na to, kurva, mám korunku, akorát, že je docela malá na moji hlavu, hej. Ty vole, jsem jak Geralt v Kazajce, baby. Tohle to je ono. Já jsem král Fall Test. Druhý. Počka. Moment, Radované, stůj. Já nechci. Vem si židli, vem si židli. Já nechci, ale... vem si židli, připrav se. Dámy a pánové, je mi ctí, nejvyšší ctí, vám představit Radovana, krále hippíku. Já tam nechci jít. Pojď sem. Udělej mi tu radost. Pane bože. Děláte si prdel. Sedni si, musíš si sednout, abys byl vidět celý. Ne, já to nechci. Já? Kam jsem se to dopracoval, ty vole? Kam jsem se to dopracoval, mi řekni. Já končím, já mám dost. Já tohle nechci, ale. To ne, prostě. Ne. Ještě jednou fakt děkuju za přání k narozeninám, protože je to od vás moc hezký, fakt je to od vás fakt moc hezký. Vážím si toho, je to paráda, ty vole. Děkuju moc, tohle je nejlepší komunita, jakou jsem si kdy mohl přát.